Tak takhle vypadá ten hotel, kam jsme se už po takové dlouhé cestě dostali, ale má úplně nejhorší recenze a lidi tam píšou, že to je mega strašidelný, Mighty, doufám, že tady vydržíme. Proč, teď vypadá celkem v pohodě. Já nevím, ale někdo tady umřel teďka, dívej. O můj bože. Co se mu to stalo? Já nevím, hele, máme si tady vzít číslo pokoje, takže já, hele, já si vezmu, hele, pojď si vzít 403 rychle, ať jsme spolu na pokoji, tak, dobrý, super. A jdeme rozhodně se podívat, jak bude vypadat náš pokoj, doufám, že tam bude počítač, televize a spoustu dalších. Ne, počkat, tady semka ještě ne, my jsme ve čtvrtém patře, my jsme úplně nejvyšším patře. Jo, doufám, že tam bude třeba PlayStation. Jo, to by bylo úplně skvělý, tak jo, až tady nahoru, už mě bolí mega nohy z těch schodů, tak jo, dobrý, 403, hledej 403, tady je 401, to není ono, 402, ne? My jsme úplně tady vzadu, takže pojď tady semka, tak, dobrý, a co tady chce dělat jako ten, o můj bože, tady ten kluk, tady semka se nedostaneš, tady už je plno. Jo, ona tady úplně otravuje, vypadni! O můj bože, hele, já se jdu podívat, jak vypadá naše koupelna. Máme tady obrovský zrcadlo, dívej, jak mi to sluší. Jo, to je opak dobrý zrcadlo, takový, že tady můžeš takhle hezky být na záchod a koukat se na sebe. Jo, dobrý, no a slyšel jsem právě, Mighty, o tomhle hotelu, že tady prý straší, takže doufám, že to jsou jenom nějaký výmysly a že to není pravda. Cože, straší, tak potom jsem nevěděl, sakra, já chci jít pryč. No, můj bože, no budeš tady muset vydržet a výhled taky nemáme moc dobrý, sakra, ale jsme fakt hodně vysoko, asi bychom se měli prospat, jo, po takové dlouhé cestě. Co tam děláš, prosím tě, v té posteli? Já nemůžu spát! Tyjo, hele, já budu dělat to stejný. O můj bože, já bych se šel nejradši podívat ven, jestli se tam neděje něco zvláštního. Víš, jak jsem četl, že tady prostě má strašit, tak by mě to mega zajímalo. Ale bojím se, fakt se strašně bojím, že se tam něco stane. Co se to děje? Něco se stalo, sakra. A já se bojím, že nějaký monstrum je teďka venku, abych se tam šel podívat, ale já se bojím, počkej, já tady zkusím otevřít jenom, tak aby jsme tam nakoukli, víš. Ale když se podívej, se venku sněží. Cože venku sněží? Tyjo, a ono už je tma? Aha, počkat, hele, můžu tam dát tu kartu? Ne, nemůžu, já se nemůžu dostat ven? Jo, oni nás tady zamčeli, pomoc, pusťte mě ven, prosím. To normálně nefunguje, sakra. Co se tam jako stalo? Tady na tom hotelu podle mě už nejde elektřina, protože my se prostě nemůžeme dostat ze svého pokoje, sakra. Já jsem chtěl jít na tu pláž, kam jsme přiletěli, ale venku sněží, tak jsme asi přiletěli na špatný místo. Ale kde, co, jiná, tak všichni zabijou. To je dost možný, takže bude to hodně nepříjemný, ale já chci jít ven, sakra. No nic, tak asi nám nezbývá nic jiného, než si tady zase léhnout asi. Tak. No, tak já jdu spát. Já jdu taky spát. Hele, už je to odemčený, pojď, jdeme. Tady blikají alarmy, podívej se na to. To je, sakra. Já nevím, ale dávej si pozor, hele, nechoď tam tak hnedka. Ale protože tady je dost možný, že někdo je a chce nás tady všechny zabít. Tak dobrý, jdeme dolů, asi nejspíš. Ne, sakra, jau. Dávej si pozor, hele, tady normálně chybí schody. Tyjo, co se tady jako stalo za tu chvilku, co jsme tam nebyli? Co to takrá je, kdo to tady rozbil? Já nevím, ale asi máme jít tady semka. Hele, zkusíme tady rozhodně otevřít přímo tady tenhle výtah. Tak to nejde, aha, tak to asi nefunguje, nebo něco takového se s tím stalo. O můj bože, my se ani nemůžeme z téhle budovy dostat pryč, protože tady je prej nějaký fakt monstrum, Mighty. Fakt tady je monstrum, oni to tady píšou. A asi bychom se možná měli vrátit zpátky do těch pokojů, protože tady to nebude úplně bezpečný, ale já už se tam nemůžu vrátit, sakra. Sakra, co to sakra je? O můj bože, ale já chci otevřít aspoň tady tenhle výtah, ale ono to nejde, nejsou tady nějaký věci, ale podívej se, jestli náhodou tady, jo, už to jde, už to jde, super. Tak jo, super. A kam jedeme, jako? Jo, zavři to, sakra! Můj bože, nemohl jsi mi sakra říct, že tam něco na nás běželo? Já to tady neviděl, to bylo strašně rychle, všechno. Ale jedeme třeba, já nemůžu, ono to nefunguje, na nic nemůžu klikat. Tak to bylo hodně nepříjemný, co to sakra bylo, Mighty? A jaká obluda úplně hnusná, fuj, tyjo. Jo, byla úplně celá černá. O můj bože, no tak to, jestli nás tady zabije. Ale už jede výtah nahoru, dobrý, což je skvělý, protože ta příšera je teďka dole a když my se dostaneme někam nahoru, tak budeme celkem bezpečí, co myslíš? Jo. Třeba se tady, jo, dobrý den. Tyjo, tady nějaká holka, hlavně u nezví na rande, prosím tě, teď na to nemáme čas. Potřebujeme se dostat tady do těch dveří. Tak tam se snad dostaneme nějak, jo, dobrý, jde to, super. A teď budeme asi v bezpečí, ne?
No, vypadá to tak, doufám, že nás tady nenajde to strašidlo hnusný, fuj tyva. Já mám takový pocit, že nás tady bylo víc, což znamená, že asi ostatní tak umřeli, to monstrum mě zabilo, takže my jsme tady jenom my tři, to jsme jako poslední zůstali. Tyjo, tak doufám, že přežijeme a že se nám nic nestane. Tak co mají ty, bude se něco dít, sakra? Já nevím, sakra, já se docela už mnoha začínám pěkně nudit. Já už se to taky začínám hrozně nudit, to je strašná nuda, nemůžu se něco přečíst, asi ne. Jo, hele, kam šla ta holka? Tady je. Jo, jasný. No, kouká se do zrcadla. Sakra, sakra, co to je? Vidíš to taky? Tady prostě před náma jsou nějaký lidi. A oni, já nevím, co tady dělají, sakra. Oh, můj bože. My jsme zamčený tady na tom záchodě, pomoc. A proč jsi tam vůbec schodil? Oh, můj bože, no tak teďka tam zůstanete úplně na věky. Aspoň budete v bezpečí před tím monstrem. A co tady jako chcou ty lidi? Tak pojďte dovnitř, ne, když tady tak koukáte. Jo, dobrý, super, už můžete jít ven. Normálně tady byli nějaký lidi. No a chtěli se sem dostat, já jsem to vůbec nepochopil. Jako, jaký lidi? Já nevím, to vypadalo jak nějaká úplně rodinka. No dobrý, ale teďka zase máme ty dveře zamčený. Hele, měli jsme je prý zachránit nebo něco, ale vy jste byli zamčený sakra tady, na tom záchodě. Oh můj bože, tak co, hele, zkus to odemčít nějak. Já nemám kartu, já nemám nic, sakra, to otevři tady ta holka, otevři to holka. Ale já taky nemám kartu, tyjo, kam mi vůbec zmizela. Ale my tady nemůžeme jen tak přece zůstat a čekat na to, než nás zabije to monstrum. Takže musíme nějak najít způsob, jak se odtud dostat z tohle hroznýho hotelu. No, ale to je jaký způsob, jak se odtud dostat, sakra, já nevím. Pojď sem tady do toho výtahu, rychle, než se zamče. Ne, ne. Ah! No, tak to je skvělý, tyjo. Dobrý, dobrý, jsme tady ale. A třeba nás to zaveze k unikomýmu východu, to by bylo skvělý. Ne, já nic nevidím, já nic nevidím. O můj bože. Co to sakra je? Já vůbec nevím, co se to co to je, kde jsme se to jako ocitli. To musí být nějaký rozbitý, co to je? Já nevím, ale vypadá to, že tam to bude muset nějak přeskákat. Protože to je podle mě, to jsou nějaký, jo, to je nějaký tajný unikový východ podle mě. Jo, to je něco pod tím hotelem, že jo? Jo, to je dost možný. Hele, tak jo, tak bychom mohli teďka utéct přímo tam, než nás chytí to obrovský monstrum. Ale já tam ještě nemůžu jít, sakra. Sakra, proč tam nejde jít? Dobrý, už to jde. Tak jo, hele, teďka rozhodně musíme asi to nejspíš přeskákat. Tak, ale vypadá to tady hodně divně, že? Takový, to je taková prokletá místnost. Jo, tady ta podlaha je prokletá určitě, podívej se na ňu. Jo, to vidím. Tak jo, hele, už můžem skákat, tak jo, asi rozhodně nebudem padat tam dolů, protože to nevypadá vůbec bezpečně. Tak, dobrý. Tak mě to zabijí. Jo, to zabijí, rychle tady semka. Tak, protože jakmile se dotkneš, jo, jo, přesně tak, jakmile se toho dotkneš, tak tě to začne zabíjet, takže nedotýkej se té prokleté zemi. Tak, dobrý, nebo podlahy. Tak tohle přejdem. Ne, co to je? To je pomoc, pomoc. Musíš přidat trochu. Ty jo, ona už tam chcípla asi a ty taky za chvilku chcípneš. Jo, dobrý, hele, je tady napsaný 245, co to znamená? Tady někdo umřel, podívej se na to. To je nějaká mrtvola, ty jo, co tady dělá? Ona umřela, sakra, to ji bez tak zabilo to monstrum, si myslím. A kde je ta naše, a kde je ta holka, ona tam fakt chcípla? Jo, ona umřela. O můj bože, ach jo. No, tak jo, hele, teďka když bychom se dostali do k té recepci, tak bychom mohli zavolat pomoc, ne? Jo, to zní rozumně. Ale jak se tady odtud chceš dostat, hele, maximálně tady tou ventilační šachtou si myslím, že by to šlo. Jo, počkat. Tak to bychom tady měli něco najít. To něco otevřelo. Máme tady žebřík, tak jo, hele, jdeme rychle nahoru, tak skvělý, máš hrozně málo životu, takže fakt si dávaj pozor, ať neumřeš. Jo, my se budeme dávat pozor, no. Hele, vypadá to, že tady už bude jakoby za těma dveřma ta recepce a pak bychom mohli vlastně zavolat tu pomoc. Jo, jo, už tam můžeme jít, super. Ne, to je výtah, takže my se chceme dostat tady. Lobby. No, lobby. Lobby, a to je tady, ne? Jo, dobrý, už tam jedem nejspíš. Konečně, tak dobrý. No a teďka bychom měli najít telefon a zavolat rychle pomoc, takže hledej rychle pak telefon, jak se tady tyhle dveře otevřou. Jo, to je dobrý nápad, ale doufám, že tady bude ta příšera nechutná, fuj. To je dost možný, že tady bude, sakra, ale rychle otevřít. O můj bože, proč to trvá všechno tak dlouho? Dobrý, jsme tady, tak jo, hledej telefon rychle. Kde nějak, tady je telefon, tak jo, jdu zavolat rozhodně pomoc, protože my už tady v tom hotelu, sakra, být nechceme. Tak jo, jo, prý je pomoc na cestě, majty. Jo, tak dobrý, tak super, doufám, že tady budou co nejdřív. Jo, paráda, dobrý, tak jo, hele, já už čekám, venku je to teda brutálně zasněžený, podívej se na to.
Jo, tolik sněhu, to je větší jak já. Jo, dokonce i jak já. A to prý pro nás přiletí helikoptéra, majty. Jo, super, helikoptéra, já jsem nikdy v helikoptéře neletěl. No já vlastně taky ne, takže se hezky proletíme. Ale ať si trošku pospíší, sakra, nebo nás tady zabije to monstrum. Tak jo, už jedem pro naši záchranu, majty. Úplně nahoru na ten hotel, takže doufám, že tam ta helikoptéra bude. No jo, snad tam bude. A jestli tam bude to monstrum, tak si s ním poradíme určitě. Tak dobrý, už bychom tam měli být, doufám. Tak jo, už no. Otevřete, sakra, už tady nechci vidět ani minutu. Prosím, otevřete to. Co? To se jako zaseklo, prej se zasekl. Tenhle výtah, to si děláte srandu ze mě, ne snad? Jo, to snad ne, já mám úplně strach. Jo, můj bože, nesnáším, když se zaseknu ve výtahu. Ale majte, když vylezeme skrz nějakou výtahovou šachtu, tak bychom to mohli dokázat. Takže, hele, pojď, jdeme rozhodně tady semka a musíme tady vyskákat nahoru. Dobrý, kam teďka, sakra? Jo, tady. Prima. Dobře, dobře, jdeme. Tak a myslím si, že bychom to mohli zvládnout, tak dobrý a ještě tady semka, dobrý, ho to je hrozně dlouhý, tak tady jsem a jsme úplně nahoře, ne snad, asi tady jsem, ne tady semka nemáme jít, tady semka taky nemůžeme jít, a co tady semka, počkat, tady se to trošku pohlo, dívej, to se, ne to je zamčený. Tady ta ventilační šachta může být ale na tu střechu, si myslím. Jo, tak jdem dovnitř, tak? Jo, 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 to je dost možný, tak jo, ale jdeme to zjistit, ale to je takový bludiště, počkat, asi tudy má, že? No, já si myslím, že tudma je to nejlepší nápad jít. Sakra, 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 ne, tam byla nějaká hnusná krysa, fuj, tak tam, tady je taky, tady je taky. Bacha, dávaj si pozor, fuj, nesnáším krysy. Hrozný, hnusný krysáci. Taky. Já, tady další. Dobrý, jsem tady. O můj bože, tak co, kde je ten Mighty? Ne, doufám, že tam nechcípnul. Ne, jau, sakra, co mě jako zabilo. Tak dobrý, no, ale jako dostali jsme se hodně daleko, podle mě, Mighty. Jo, akorát mě zabila ta krysa hnusná. Každopádně do tohohle hnusného hotelu v životě jít nechci. Tak jo, každopádně lidi, pro dnešní videjko by to bylo všechno. Dejte like, dejte odběr srdíčkem, běžte koukat další videjka. No a Helix a Mighty se s váma loučí, mějte se krásně a zatím čau. Čau, čau.